1917 a 1918 se exilové hnutí pod Masarykovým vedením stalo mezinárodně vlivnou politickou silou. Nejlépe to manifestovaly úspěchy československých legií na východní frontě a v sovětském Rusku. 14. října 1918 vznikla prozatímní vláda v čele s Masarykem, kterou brzy na to uznali velmoci. O 4 dny později byl oznámen vznik Československé republiky. Takzvanou Washingtonskou deklaraci uzavírala věta: mocnosti temnoty sloužily vítězství světla, vytoužený věk lidstva vzchází. Kytička pro vás, pane prezidente. Děkuji. Pane prezidente, vítám vás v našem středu. Vítám vás jménem první vlády našeho svobodného státu Republiky Československé. Vítá vás celý národ, bez rozdílu, všechny jeho vrstvy. A ve vaší osobě také vítá všechny vaše pomocníky. Děkujeme vám za všechnu tu obrovskou práci, kterou jste ve 4letém vyhnanství vykonal. I my doma jsme prožili těžké chvíle. Nedokázali jsme tak veliké dílo jako vy, ale přesto shledáte i nás jinými, než jsme byli před válkou. Buďte nám vítán. Buďte vůdcem národa československého do jeho slavné budoucnosti. Odpusťte. Já nevím. Vůbec nevím, co bych měl říct. Chápu, pane prezidente. Pan Alois Jirásek. Pane prezidente, dovolte, abych vás přivítal jménem českého spisovatelstva v naší Praze. Odčinil se staleté utrpení našeho národa Husova, Chelčického, Komenského. Proto dnes voláme: vítejte, vzácný náš hrdino a vítězi. Prosím vás, pane prezidente, abyste přišel do Národního shromáždění složit svůj ústavní slib.